Ahoj, já vás všichni moc zdravím u posledního videa v tomto roce. A tady v tomto videu bych vám jednak chtěla poděkovat, jednak bych chtěla o tom roce 2019 něco říct. A taky s tím poděkováním se pojí to, že jsem se rozhodla, že bych pro vás uspořádala soutěž. Takže zrovna v tomto videu budeme taky soutěžit. A určitě si k tomu videu udělejte něco dobrýho, protože nevím, jak bude dlouhý, ale mám v sobě nějakou takovou krásnou energii, mám hodně energie, chce se mi povídat, takže jsem si říkala, že bych tady to video udělala teda takový pohodový povídací. V první řadě, co chci ve videu zmínit, je teda to, že vám obrovsky děkuju za veškerou podporu, za každou minutu, kterou jste věnovali do mých videí, za každý komentář nebo soukromou zprávu. Já vám vždycky dávám do boxu můj e-mail verukruza@seznam.cz, pokud byste cokoliv mi tam chtěli napsat a že občas si takhle s váma napíšu, tak za to jsem moc ráda. Věřte, že kolikrát ty vaše slova a vaše komentáře byly právě ty, který mi zvedli náladu, který mě vykouzlili úsměv na tváři, který mě často i dojali. A nebudu lhát, že u některých komentářů jsem měla slzy v očích, protože někdo umí krásně ty svoje slova vyjádřit. Jinak samozřejmě občas se taky u mě na YouTube objeví nějaký komentář. Teďka taky posledně tam byl nějaký na trošku z prostější bázy. Takže takový komentář já rovnou mažu, protože to nepřinese dobro vůbec nikomu. Ale chtěla jsem strašně moc poděkovat, že z větší části tady mám úžasný, báječný lidi. A musím teda říct, že je i skvělý, že já když jdu na nějakou akci, tak hodně lidí se mě třeba na to YouTube ptá, je to často téma, o kterým se bavíme. Já o tom ráda mluvím, lidi kolem mě by vám určitě řekli, že YouTube dělám moc ráda, že mě ty videa baví, dělám to s láskou a snažím se do těch videí dávat co největší kus ze sebe. Takže děkuju vám opravdu strašně moc za veškerou přízeň v roce 2019 i samozřejmě za ty předchozí roky. Určitě mě třeba můžete napsat, jak dlouho už moje videa koukáte a určitě se na vás taky moc budu těšit v tom roce 2020. Mám už teďka napsané věci, videa, které bych chtěla natočit. Jinak, když už jsem tady zmínila ten rok 2020, tak jelikož tohle je i poslední video v tomto roce, tak já vám chci do toho nového roku popřát hlavně hodně lásky, zdraví, štěstí, ať máte spokojenost, ať máte radostní dny, ať si plníte všechny svoje přání, sny a cíle a obklopujete se lidma, který máte teda rádi. Já musím říct, že pro mě osobně je ta rodina, přátelé a láska, samozřejmě zdraví, to nejdůležitější v tom životě. Ostatní vždycky tak nějak přijde samo, ale tohle jsou takový věci, za které já jsem v životě nejvíc ráda. Taky jsem chtěla vám říct, že takový poučení pro mě z roku 2019 je to, že je super vyjadřovat lidem to, za co jste jim vděční. Protože já často svým kamarádkám nebo své rodině říkám, co pro mě znamenají. Často lidem děkuju a myslím i třeba lidem v tom soukromém životě i v tom pracovním, protože si myslím, že i když pro nás někdo něco udělá, tak ne. I když to třeba může být jeho náplní práce, tak si myslím, že i tak je hezký těm lidem poděkovat, protože přece jenom dávají do toho svůj čas, svou energii. Takže myslím si, že pokud máte něco na mysli, chcete někomu něco říct, někoho pochválit nebo mu cokoliv sdělit, tak určitě na tady ty gesta nezapomínejte. Pro mě rok 2019 byl hodně pestrej, jsem ráda, že jsem cestovala, poznala jsem nový lidi, jsem na sebe strašně pyšná v mnoha věcech a pyšná tím způsobem, že mě ty věci obrovsky posílily a posunuly dál. Jsem i ráda za to, co
se mi teda podařilo v tom roce 2019. Na to, jak já jsem veselá a taková energická, tak upřímně vůbec nevím, co se teďka se mnou děje, ale já mám strašně energie na rozdávání, ačkoliv teďka v práci se snažím jet na 150%, protože je to potřeba a vidím v tom smyslu, tak i tak si jako nepřijdu unavená a právě v sobě mám spoustu jako té energie, vůbec to nechápu. Každopádně jsem za to strašně ráda a dneska máme 8. prosince a je to teda úplně jako neuvěřitelný, si říkám, že už za pár dnů bude ten nový rok. Já se strašně moc těším na Vánoce. Ještě předtím, než vám ukážu, o co si můžete v tomto videu zasoutěžit, tak vám taky chci říct, že na konci videa vám sestříhám dekorace, kterými teďka zdobí domácnost. Já jsem právě nahrála určitý útržky a pro mě jsem si myslela, že natočím video s dekoracema, ale jelikož toho za stolik nebylo, převážně jsem teda nakupovala v Pepku a potom v Nanu Nana, tak jsem si říkala, že právě to dám na konec toho povídacího videa. Bude tam i vánoční písnička, takže doufám, že se hezky vánočně naladíte, kdo třeba ještě nejste. Já tady to období naprosto miluju, zároveň je to takový pro mě vždycky bilanční období, protože si tak rekapituluji nějak ten rok. Říkám si, co bych do budoucna chtěla u sebe vylepšit, v čem bych chtěla pokračovat. Tak a teď už se přesuneme k té soutěži. Já jsem teda vybrala produkty, se kterými s většinou mám svou vlastní zkušenost, takže doufám, že vám ty produkty udělají radost. A vybrala jsem teda věci do dvou balíčků. Všechno jsem teda kupovala sama, takže doufám, že dvou z vás udělám radost. Proto, abyste se teda mohli zapojit do té soutěže, tak určitě odebírejte můj kanál na YouTube, budu ráda i za like k tomuto videu. A taky budu ráda, když do toho komentáře odpovíte na otázku. A ta otázka teda zní, jestli vy jste v poslední době udělali nějaký dobrý skutek pro druhýho člověka, nebo jestli nějaký dobrý skutek udělal ten druhý pro vás úplně nezištně, třeba jen tak někdo na ulici. A nebo mi napište, jestli třeba jste lidi, kteří často rozdávají kolem sebe pochvalu, že třeba někoho uvidí a řeknou mu, že mu to sluší, nebo že tato práce se mu fakt povedla. A budu i ráda, jestli mi napíšete, jestli jste lidi, kteří jsou všímaví a tak trošku pozorujete svoje okolí. Asi úplně nemá to souvislost tady s tím videem a ještě než vám právě ty produkty ukážu, tak bych řekla jednu situaci, která se mně stala minulý týden. Já jsem jela do posilovny a čekala jsem na metro a teďka, jak jsem koukala na zem, tak jsem tam viděla kapku krve. A ta krev jako vypadala čerstvě, tak jsem se začala tak ohlížet, co se děje, nebo jako jestli se něco děje. A ničeho jsem si nevšimla, nic jsem nespozorovala. No a asi za dalších 30 sekund jsem se podívala na tu zem znova a té krve tam už bylo opravdu hodně. Takže já jsem předstoupila před toho člověka a viděla jsem, že má pořezanou ruku, byl to nějaký mladý kluk. Takže v ten moment jsem si řekla, že mu chci nějak pomoct a jediný, co jsem samozřejmě v té tašce do posilovny měla, byly teda intimní vlhčený ubrousky, takže aspoň ty jsem vydělala a dala jsem mu to, aby si to mohl nějak obvázat, protože ta krev mu tekla fakt hodně a pak i kdyby šel do toho metra, tak všechno by bylo od krve. Musím říct, že těch lidí tam bylo spoustu, kdo jezdíte metrem, tak víte, že nikdy v metru nejste sám. A mě překvapilo, že třeba nikdo úplně tak tu pomoc nenabídl. Já vím, že tohle je taková nepříjemná situace. Je to jeden příběh z mnoha, se kterým se denně setkávám. Mně přijde, že upřímně spousta lidí je strašně bezohledných, vůbec nevšímá si okolí. A myslím si, že tohle by bylo povídání na samostatný video i celkově, co jsem tady v Praze občas zažila, co se mně stalo, to nepřeju žádné ženě, protože občas za poslední dobu to byly fakt nepříjemné zážitky, ale něco se ve mně pere, jestli o tom mám natáčet na YouTube nebo ne. Ale i tohle jsem právě takhle chtěla zmínit v rámci toho soutěžního videa.
abyste mi napsali, jestli vy sami právě pozorujete třeba tak nějak to okolí. Protože myslím si, že vždycky se může každému něco stát, že může třeba nějak omdlet, nebo já od mala mám problém s tím, že mě vždycky tak nějak jako náhodně začne týct krev z nosu. A posledně, když se mě to stalo, tak jsem teda měla štěstí, že jsem byla v práci, ale nedovedu si zase představit, když by se mi to stalo někde na ulici, teď taky nemám ty kapesničky, je to fakt nepříjemná situace a mě udělalo radost, že jsem tomu klukovi aspoň nějak mohla pomoct. Ale přijde mi právě, že lidi kolem sebe nekoukají. Takže budu ráda, pokud se mě vyjádříte k tomuto tématu. No a teďka už fakt konec vykecávání, jdu vám ukázat ty produkty, které jsem vám koupila. Já vím, že Gabulka doporučovala tady ty masky pleťový od Isany z řady Sunsu. Jsou to korejské masky, já s tím zkušenost nemám, ale vzhledem k tomu, že jí věřím tu recenzi, tak jsem koupila teda dvě pro vás do soutěže, jednu zrovna pro sebe. Musím říct, že na tu masku se strašně moc sama těším, protože přes ten obal je úžasně napuštěná, takže myslím, že tohle bude fakt hodně skvělý. No a pak jsem si říkala, že určitě každá z nás se ráda líčí, takže jsem vytvořila líčící balíček. Takže do balíčku dávám dva tady ty make-upy, s kterým mám zkušenost, a je to teda odstín 010 Light Porcelán. Jsou to make-upy od Rimmelu, mají SPF 20, takže tady tyhle ty teda dávám do soutěže. Já jsem si právě říkala, že vám udělám radost a budu tam dávat produkty tak, jak kdybyste měli jít někam a nalíčit se, tak abyste měli produkty na full face make-up. Tak, potom jsem koupila do balíčku tady ty dvě paletky od Make Up Revolution London. Tady je teda bronzer, rozjasňovač a tvářenka. A tady je teda bronzer, no spíše to zase, spíš bych řekla, že tady to je konturovací pudr, i když to by taky mohl být rozjasňovač, ale spíš to jsou teda konturovací pudry. Takže takhle dvě paletky od Make Up Revolution London, ty mám moc ráda. Jinak ty make-upy mám taky vyzkoušený, dělají krásný finish. Co vyzkoušený nemám, ale líbilo se mi, tak jsem vzala tady tu paletku očních stínů, která je od Catrice. Nebudu nic z toho otvírat, protože je to pro vás dáreček do soutěže, neotvírala jsem to ani v té drogerce, nebudu ani tady na video. A potom do druhého balíčku jsem vzala tady tu nádhernou paletku. Vzala bych ji i do prvního, ale už tam ta paletka byla poslední. Je to paletka, která obsahuje velký zrcátko a obsahuje tady ty nádherné stíny. Je tam teda 9 stínů. Jsou strašně krásný, moc se mi líbí a myslím si, že se s tím vykouzlí nádherný líčení. Miluju tady tu řasenku Studio Lash 3D Volumetic maskaru od Miss Sporty. Doporučuje ji i téměř každá youtuberka, takže tady ty řasenky ty jsem taky vzala. A jelikož od toho, co jsem si koupila lesk Narty od Miss Sporty, který miluju, dostávám na něj pochvalu jak při osobním setkání, tak teda i vy jste mi psali na YouTube, tak jsem ty lesky taky koupila. Jeden je v odstínu Fancy Unicorn a ten druhý Fabulous Pink. Takže dva takovýhle nádherný lesky. Podmínky do soutěže jsem vám řekla. Já vám opravdu moc děkuju za celou tu přízeň v roce 2019. Budu se na vás těšit v příštím videu, v příštím roce. Chci vám taky popřát nádherný Vánoce. Opravdu užijte si moc svátky. Ať ten rok hezky oslavíte, ať si užijete Silvestra a vkročíte do toho nového roku pravou nohou a samozřejmě ať tam vkročíte plný energie. Já vám moc děkuju, mám vás ráda, posílám všem pusu a ještě chci teda říct, že tady teďka pustím ty záběry z vánočních dekorací. Takže to si ještě užijte a mějte se moc nádherně a uvidíme se v příštím roce. Tak pa!